17:30 otvírání Paniny Crown Royal. Čas vidíte. 17:30 právě teď. Odkládám čas, do kterého jsem se zamotal tady. To je vůl. Tak. A jdeme na to. Paniny Crown Royal. 5 karet v balíčku, 4 balíčky v boxu. Doufejme, že to bude stát za to. Slídat, jo. Drží jako dost. Krabička je prázdná. 1, 2, 3, 4. A jdeme na to. Jinak tyhle, kdo to nezná, tak tyhle ty řadovky jsou naprosto úžasný. Podle mě ještě lepší mnohem než třeba prizmy. Mně se teda líbí mnohem víc. No, konec konců sami budete moct hodnotit teď. Ty trošku. Tak. A hned tu máme první parádu. Tak ji dáme až na konec. A jdeme. První base karta. Ježišmo, se to hrozně leskne. Je pro Karolínu. Karolínu. A kdo to je? Já to budu muset otáčet, protože to nevidím. Jordan Stahl. Jordan Stahl. Je to tak, podle čísla asi. Druhá karta, ty brďo. No tak to bude pěkný. Marian Gáborík. Já to furt nevidím. Ty co tady máš napsaný? Marian Gáborík. Jo, už to vidím. Tady to poznám, to je Jonathan Quick. No ale mně se to opravdu leskne. Ty, já to vůbec nepřečtu, já se vám strašně omlouvám, ale já to vůbec nemůžu přečíst. Tomáš Vaněk, New York Islanders. A tady máme první Tampa Bay, Alex Killorn, jersey karta, hezká, hezká práce pro Tampa Bay. No, tak ty řadovky, to jsem si teda ušel bič na sebe, protože to bude pro mě ještě, že tady mám nápovědu. Já si myslím, že tady máme první Redemption, se na nás usmála. Tady to by měl být Green. Jo. Je to tak, My Green. Tady máme Coryho Crawforda. Je to tak, Coryho Crawforda. Tady máme Coryho Hodgsona. Je to tak, Cory Hodgson. Gabriel Landeskog. Za Colorado. A tady máme první Redemption. A je to Pacific Choice Ruby Brian Elliott. Brian Elliott. To já myslím, že je to karta pro Colorado. To se přesvědčíme ještě a dáme vědět. Tak. Třetí balíček. Třetí balíček. Tak, Evander Kane. Tady to by měl být Duncan Keith. Ano. Joe Thornton, Ryan Getzlaf a Carter Kuemper. Pardon, tady se nám někdo schoval ještě. Carter Kuemper,
Sovereign size, podpisová kartička, bez limitu. A tady máme NHL Fan of the Game, Jay Onrate nějaký, nevím, Onrate, ano. Tu kartu asi budeme losovat, to vypadá. Jsou takový zvláštní updatey tady toho Crown Royale. A máme tady poslední balíček. Ten je teda nejsilnější. Tak, to je takový hezký, hřecí karty, nic nestane. Tak, je to pěkně celý, vyrvem. Takže, z Denochára. James Reimer. Martin St. Louis. Šup. Anderson. Matt Anderson. A je to limit do 499. 253, 499. A poslední karta, jak už vidíte, Karl Okposo. Je to silueta Jumbo Jersey pro New York Islanders. A myslím, že pěkný jméno nakonec. Bez limitu, a je to tam. Karl Okposo. Tak, to byly Crown Royale a my za chvilku jedeme dál.